Zdravím vás u tohohle videa. Natáčím to už po druhý, protože prostě OBS mi nechce skoro snímat pro vás, takže tam prostě nejsem skoro vůbec slyšet. A jak už je v názvu tohohle videa, budeme se bavit o tom, proč se z Donut SMP stává pomalu to B2T, což pro ty, kdo neví, tak tohle je nejhranější Minecraft server Donut SMP a to B2T, neboli 2B, 2T, tak je nejstarší Minecraft server bez pravidel a jde mi o to, že vám to jakoby chci říct, že proč? A možná se říkáte, ale tady nejsou žádný a možná se říkáte, ale tady to nemůže být tak strašný. Je tady 31 000 hráčů. Je to prostě nejhranější SMP, co je teď vůbec. A tak trochu, když se teď dám, že settings a dám si tady chat a dám si public chat, je to fakt strašný. Reálně tady je víc zpráv, než na tom Tubituty, kde je furt samý roboti do chatu, který mají různý hráči, prostě dávají prostě třeba odkazy a jména prostě stránek, na kterých, když otevřete a zkusíte tam něco si třeba koupit, tak vás to skemuje. Tady ale akorát všichni chtějí topa, že vám dají věci. Ne, zabijou vás. Chtějí vaše věci, ani vám je nechtějí dát. To je menší problém. Prostě já mám tady schválně, protože už to je fakt strašně a mě přesto není vidět pomalu. Já teď schválně dám prostě RTP, ať mě to teleportne kamkoliv. Začíná se z toho tady fakt stávat. Prostě. Fakt nevypadá to strašně. Ne to bylo to teď už 10 000. A natočíš prostě tu B2T, tak nějakých třeba 10 000 bloků od spawnu od 0,0, tak se nedá prostě. A až na to, že to byly nás, ale my jsme teď třeba 170 000 bloků, co nevychází spawnu. To je fakt strašný, prostě koukejte, je to tady všude takovýhle. Prostě fakt nejvíc. Možná si říkáte, ok, tak je tady jedna. A ne, že bych měl špatný počítač. Mně se to teď nechce načítat tím, jak se skrají tady ten svět je. Mám herní počítač, doslova. Jakože hodně. Ono je to tady NVIDIA GeForce RTX 4060 a tak. A tohle je kostičková hra. A mám AMD Ryzen. No, tak už asi to se dá, myslím, že mám takový procesor. No, počítač na každý vám mám i jiný stav. No, takže tady řeším to, že to tady prostě vypadá celý úplně rozklifovaně. Tady je to fakt vyložené jak na tom že tady jsou rozmačí hranice a taky tady nic nevydržím slovo. A mám doslova 75 FPS. Já nemám ani limitovaný. Já bych nějak přestat. Někde tak nějaká tady. Aspoň na chvíli tak. Celý. Ježiši, já nevím, kde se to tady.
Proč ne? Tak teď prostě nevím, kde to je, ale jo. Ne, tak to taky nevím. Ne, tady jsem to byl přesvědčit se to. Taky ne. No prostě... ale prostě to tady všude je rozgrýfený. Možná si říkáte, že tady byla jenom zatím jedna ta stěna, takže s těma vodníma stěnou. Já nevím, já předtím, když jsem hledal nějaký hory, kvůli tomu, aby bylo udělat jak nejnápadnější vstup. Tak jsem takovýhle potkával prostě každý třeba 100 bloků od sebe, prostě 100. Takže všude. A byly ještě širší. A pokud si říkali, no, pár lidí to dělá. Ne. Je celý doslova Discord server, kde jsem já. Kde se řeší tohle. Nebo neřeší. Prostě tam je doslova vyložený návod, jak udělat jedno z nejefektivnějších. Tady těch floating machine. Tak nejdu, protože nevím, co tam dělá zase. No, protože... Kde ono tam není třeba 100 lidí na tom Discordu, tak se vrátil k věci o tom Discordu. Pardon. Ten Discord nemá prostě třeba 100, 200, 300 lidí. Tam je asi 5000. A ono reálně vytvořený takový mašiny, která doslova ještě navíc zamrzá. A je to možná ještě širší, tak stojí třeba jenom 500 000. 500 000. Já bych tady těch mašinek mohl udělat třeba 300. Nechce se mi to počítat, protože jsou prázdný. Já prostě začínám prázdný, a potom ani nezvládám masovou půzku. Jo, jsem už neřekla. Jo. Takový problémy fakt mám. Až. Já kdyby vás zajímalo, proč já mám webku. Je to protože nechci dostat do obličeje. Ano, mám i jiný kanál, který jsem měl, ale navíc tam je můj hlas tak 3 roky zpátky, takže byste to ani nemohli. Jsem to chtěla zjistit z nějakých důvodů, až bych se víc proslovil. No, takže prostě jsou tady všude takové. Prostě je to fakt jako každý, kdo tě potká, tak a není to prostě někdo jako třeba Myška, tak nebo Ferex. Tak tě chce automaticky zabít. Nebo prostě nějaký tvůj kámoš nebo teammate. Koukejte na to, prostě zase. Máš jenom biom prostě plně zničený. A přes ní ještě takhle vnitř. A ono je nejhorší, že ono pokud prostě někdo jen tak nevystí. Někde. Což já tady nechci hledat, protože by to trvalo extrémně dlouho. A já tam nechci utrácet tolik za já tam to vypadá nemůžu nic. Tak tohle asi měl udělat taky prostě jako Bart. Víte, prostě není ani drahý postavit. A zrovna i tuhle už jsem na ní taky viděl video, jaký postavit. Reálně. Prostě nějaký typek vyložený, nějaký kid. Dělal doslova video, že zaplavu. No byl to samozřejmě, nebyl to člověk. Ale prostě dělal video, že zaplavu do nuk SMP.
A doslova tam byla tato mašinka, jenom nezapala, jenom nepoužívala Armos Constance Frostwalkera. I když ne, ona je to vlastně kvůli tomu, že je tady ledová. Takže ta věc, proč se to tady děje, aby šel víc k věci, tak je to, že bohužel tady není moc dobrý útočník. Ono ani prostě ono je jedno. No, kdyby tě hančil nějaký týpek silný, takový speciální. A cheater, který byl původně vymyšlený pro tu týpek, ale prostě nikdo to prostě má to tak slabý. Má všechny anti-cheaty jsou tak slabý, že to nejde. Prostě jen prostě zjistit, že to někdo používá. A ono to využívá konzoly, který má přístup jenom majitel serveru. A díky té konzole tak ten cheat zjistí, kde, kdo, kdy něco někde položil nebo zničil. A jako s tím není úplně co dělat, prostě zrušit konzoli, ok, ale stejně ty cheaty na nějaký jiný způsob. Oni se to dokážou sami. Nějak vyzabíjet, zakrát to hlavné strašence. Když to mi přijde vždycky, ale to je strašně nízko můžeš. Aha. Skoro Obertland. Jo. Jo. Aha. Samozřejmě. Prostě vysoké. A takový mám prostě rozdíl. Dávice, prostě buď jsou tady, protože nikdo nechtěl, aby potom jestli. A nebo to je prostě odflouvalo. Což lidi to taky dělají správně. A nebo to prostě tady někdo bojoval. Jo, no tohle to prostě, co to má být? Tam to znamená ještě někdo to. Počkej. Dobrý. Ono furt jede. To ne, že bych tady nějaký tak tam stál, to prostě jede. A proč se děje s tou vodou, jsem možná říkala, nevím, prostě povídala se to povídá tak, že začne to padat. Ale tady kolik je těch vodů prostě? Jsou tady pravidla, ale jako malý, nebo nevíš. Já jsem potkal třeba 5 těch, prostě to, kde byli piloři, akorát je to nějaký ten jejich menší, nebo jak se to jmenuje. A jako všechny byly úplně, jakože tam bylo třeba 300 bloků, prostě úplně celý rozbor. Jo. Bývají tady všude kousky. Prostě po mašinkách, které schazují ten kučka. Ale z nějakého důvodu se radši víc používají tohle než ty svůj kučka. Tohle je hodně, že si mám před chvilkou, když se to zastavilo. No zase prostě se to pustilo. Takže se vždycky třeba Petrka.
pár typů by bylo extrémně moc, protože jeden je, nevím, 20 na sekundu, nebo jak to teď říct, protože 20 typů uběhne za 1 sekundu. No prostě, to je strašné. Tady jsou jeli všude je to tady prostě hrozně. A to jsem dál a dál od spavnu. Takže od 0 nulky tady jsem spavnu. A to je prostě strašné. Co tady dělá reálně džunglestrom? Džunglestrom. Tam se úplně takhle podívám. Zase vidíte, prostě to je problém, sami, protože já nevím, co to bude? Proč to dělají? Proč to dělají třeba to za to? Jako gábu prostě třeba na nás chci začít. To nejde v češtině. Ale prostě já nevím. Prostě proč? Proč to tady je? Fakt tomu anarchii se nespravdě. Nebo jako tady. A problém toho je tady celkový, že slabý anti-cheat. A jako bylo by dobrý, kdyby jste si nedělali asi na moc dlouho pesky hlavně. Ono je tady fakt jeden typ, prostě starou trošku. Podtržítka je to jsem ještě neviděla. Taky ne. YouTube má dobrý videa, neznám ho, nevím úplně, nemám k sobě Discord, nevím, prostě sleduju jeho videa, má je dobře. Taky tady žije. Taky tady má prostě paráček. Což není úplně nejideálnější, což je nejideálnější asi věc, ale i tak prostě. Pomocí toho cheatu z konzolí dá se to dá. Prostě dá se to tady všechno tohle, nebudu počítat. Nechci zemřít, protože ne vždycky tam nemusí být partikly, který jen tak nevidím, protože partikly já mám asi. Takže už na to mám. Co to je? Ten jo, to je videa. Víte, k tomu nebudu potřebovat, ale přišel jsem. To tam. Ale jako... Mám peníze, ale nechci. To všechno dát za totemy na stupení tady. Aha, vidru, hlavy vidra. Prostě nejlepší by bylo, kdybyste si dělali malý pesky tady. A dělali se ale funkčně, aby vám automaticky vydávali peníze. Ano, to je věc, co dělá RTP. No. Nebo tady ani nemohl. Ono nevím, proč mě to na to teleportovalo. Já nevím. Ale prostě je to tady na 250, to je 250 000 bloků. Jako...
by mohlo být asi všechny moje rady. Zaletím se radši na ptaček, tady na strom, někam se všichni, co nemají elektro, nedostanou úplně nejrychlejší. Kdyby to byl nějaký špech. Já už se teleportnu domů. A čím bych to tady končil? Pardon, prostě jo, nejde, neumím ještě přikázat, jak to zavřít. Jo, a vystřihnout to nemůžu, protože nemám nainstalovaný ani Movie Maker. Nejvíc na nic stříhací program na světě.